Takže zdravím vás lidi, jsem Astros a vítám vás u dalšího videa z hry GTA a více město, nebo Vice City. A asi vás teďka zaráží, proč vlastně v pondělí, hnedka po sobě, jakoby druhý týden, vlastně nahrávám GTAčku. No, protože jsem se rozhodl, že ty ostatní hry, tam ty dvě, ty jsem nahrál teďka, jakoby, takže na ně prdím a bubu si teďka nahrál jenom Max Payne a tady právě více město. Takže jdeme na to. Teď vám teda na seznamu vám ještě ukázat, teda jednou se pokusím o tohleto devastování tady toho baráku. Já jsem tak trochu trénoval a celkem mi to šlo, tak uvidíme, jestli se to teďka podaří. No a taky si tady ukážu další jináčí mise samozřejmě. Teda doufejme, no. Když tak, když to nezvládnu, tak hold, budu muset to nahrát prostě nějako. Teda respektive spíš to udělat mimo video, až se to prostě podaří. A pak to třeba nahrát, až budu třeba v posledním. A slavnostně to odpálím, nebo něco, nebo nevím. Každopádně uvidíme. Ale jak jsem říkal, už jsem se to celkem trénoval, celkem mi to už i šlo, tak snad se to teďka i v tomhle videjku projeví. A taky doufám, že to tady nebude žádný sekáníčko, protože tady u téhle mise zrovna by to sekání nebylo úplně na místě vhodné. Nicméně můžeme jít na to. Takže teďka si dám takhle věcičku, si tady otočím tam čtyřku takhle, mu otáčet se. Tady dáme devítečku. Tak si tam přiletím, vemu to a letíme. Teď to zase musím otočit, tak ježíš, no, dobrý. Rozhodně mi to jde o trošku lépe než předtím, si myslím, ale teď to sekání trochu zase zlobí, jo. Já teďka zase nevím, co to jako dělá, protože přichopil jsem si to tady testoval jen tak, jako jsem i zkoušel nahrávat, a šlo to jako prostě krásně plynule, jo, tak nevím, jo. Je to zase trochu blbné. Tak, teď to tam položíme tamhle, a pak to bude asi tak, že půjdu nejdřív úplně nahoru, a pak to budu pokládat, asi. Takže pojď, tak, výborně. Na tebe sejmu, pojď si ke mně, haha, chlapče. Tak, dobře, takže jednoho máme z krku a dalších nevím kolik zbývá. Tamhle si jeden čeká u toho sloupu. Na nás se vybafou, jako nějaký, jako v nějaké hororové hře, nebo co? Tak ten, no každopádně, tato taky pak nikdy zabijeme vrtulkou. Tak, dobře, máme první teda položen, což vlastně je úplně jednoduchý, je ten první, ale ostatní budou trošku oříšek. Dobrý, takže jdeme na další trave, pojď, vem to, výborně, umístí bombu na cíl, jasně, kámo, víme, jde jenom o to, zdali to zvládneme v dobrém čase, a jestli to vůbec zvládneme, takže říká to tam udělám následovně, že teda vyletím tam nežev nahoru, ať si pak tady s tím nemusím úplně prdět, furt lítat nahoru, no, teďka bude samo o sobě celkem dosti náročné vyletět vůbec tam, takže si tady musím takhle otočit. Protože jako jak fakt po těch schodech mi to přijde dosti obtížné. Tak, ježiš, teď zase skáče. Dobrý, ale pojď, musíme vyletět. Hore, ještě hore. A počkat, teď musím najít, co, kde jsou ty schodiště, to druhé, takže pojďte, umřete. Tak, teď musím otočit, výborně, teď tady nahoru, hopla. Pojď mi, pojď, tak, výborně, teď, ježiš, teď jsem si s tím, ne, to už je ten strážník, který střílí. Tak, teď jsme ho sejmuli snad i zabili, doufejme, ježiš, teď tady si s tím tady trošku, nevychytávám to tady úplně, ale dobře. Tak, teď veďme teda, jej, teď si to daleko se dost, a to nechci teďka zrovna, ne. Teď mi to zrovna relativně dobře jde, takže jako sekání mi to bude narušovat, jo, to teda fakt ne. To teda ne, co to má být, když si teď otáčím jak kolotoč, jo? Mám 360. Tak, tak je to tady. Nemo. Ne, tak moment, já musím tě teda ještě jinam. Ty tady se teďka úplně nahoře už, jo, tamhle to je jasně, já jsem si dostal. No, můžete. Tak. No, tak. Pojď, to sem to dáme. Hop, ctrl. Výborně. Víš, že si tady takový, že tady jsou úplně zoufalí, ne, teda jakoby, ne, zoufalí, ale že tady nejsou tady jakoby úplně přesně přísní tady v tom stylu. Oh, v letu jsem možná zabil, výborně. Že tady jsou přísní tady s tím, že když to na této ctrl dá to třeba mimo, takže to nespane fakt mimo, ale že to prostě jakoby tam doletí, že jo. Což to je jedině a jen dobře, protože by se to zase měli zvedat a dát to tam ještě jednou, tak by to vás to strašně stálo času, že jo. Což tady jsme si prostě moc dovolit nemůžeme. Dobře, ale 3 minuty 50 bylo, no teď už to samozřejmě míň. Tak já nevím, možná by to i mohlo vyjít. Hele, dokonce i sekání na chvilku ustoupilo, nevím proč fakt teďka se to sekalo, lidi, předtím se to vůbec nesekalo, ta mise. No je pravda, že teda... Zas...
tam asi nemám úplně nejvíc místa, takže bych to pak mělo zase nějak pořešit, ale... Nejedno, hop, ježiš, já to nevzal, tak to nemá tenhle ten druhý, ten mám šanci vzít dobře, no, výborně. Tak, teď už teda musíme do toho druhého patra. Jakoby, ten tam běhal zase šulin. No, pojď si pro mě až nahoru, vyšlapej si krásně ty schody. Já si pak budu chvástat nad tvým potem, jak z tebe stříká. Protože než vyběhneš ty schůdky, než mě spíš vůbec doženeš, tak budeš spocený jak já nevím kdo. No ale už jsi tady, tak pojď. Umři si. Haha. Dobře, teďka počkej, že teďka to je tady, nebo není? Já právě teďka si nejsem jist. Já se v tom totiž občas někdy ztrácím, jak ono to tady značí, jakože když je ten čtvereček, nebo co si tak jakože jde blízko, ne? Jasně. Takže počkat, nad to nějako tak, zhruba. Ježiš, tak to ne. Počkej, musím zvlétnout, otočit se, tak. Zase ta kamera mi trochu neblbla, že jo? Tak, výborně. A teď poslední, to by snad mohlo sem i zvládnout, protože mám ještě na to 2 minuty a jestli to zvládnu, tak budu fakt velice, převelice moc šťastný. Já nevím, prostě já jsem to chtěl říct nějak spisovně, nicméně to ne, moc mi to nejde. Nebudu tady prostě slovíčka, že prostě budu šťastný, když to zvládnu. A ježiši, posekání ale mě bude dost štvát tadyhle. Nicméně to už bych snad měl dát. Teďka to vlastně musím teda letět do nějakého toho 3. patra, pokud se nemýlím. Tak uvidíme, jak to všechno zvládneme. Teďka mi tady ho takhle sebrat ten dynamitek nějak normálně, že ne zdržování zbytečný, dobrý, výborně. Tak super, teď tam letíme. Takže paní, jestli mi to teda podaří, jakože snad doufám, jo, tak bych možná za odměnu, že se mi to podařilo, mohl bych udělat trochu ty díly další. Uvidíme, jak mi dovolí čas, jak mi dovolí sekání. A jestli to teda vůbec zvládnu, ono to není furt ještě jistý, furt tady můžu udělat nějakou chybu. Jakože já, věřte tomu, já ji dokážu udělat. No, ne, já spíš ne, ono to vypadá na... Jo, zase tady dobrý skokan. Ono to spíš vypadá na to sekání zase, že se to tady, vidíte, rozjíždí a jako v plném proudu, jo. Fakt, že jo. Já teďka nevím, co to je, hele, já si to teďka dodělám, já to musím nějak stopnout a musím se prostě na to nějak podívat, prostě jako oč jde. Že to zase jenom otočím, tak. Ježiš. My fakt je tam, myslíte, očistec. To je prostě očistec, to je prostě kentus, prostě hnus. Ale to sekání je ještě větší kentus a hnus a tamhle strážník s pistolkou a ten mi může dost zavařit, takže rychle ulítnout. Rychle ulítnout a položit. Položit, takže... Pojď, ježiš, to ne. Já tady kroužím je tyhle jak... Jo. Výborně. Tak. Viděli jste krásnou explozičku, výbuch krásný. Jak tam ty hasiči jeli? No nebo asi to jedním autem, chlapci, to ne. Výborně, dokončili jsme to, no. Super, jim to nějak blikoce, nevím proč to bliká. Nevím proč to bliká, dobrý, teďka to jdu každopádně hnedka okamžitě uložit, tohle misi už nechci dělat odznova, takže to teďka musím toho mě uložit. Teď se to trochu možná zdelšuji, ale to je jedno, ale to sekání, já to fakt říkám, až to je uložím, tak to upřísahám musím vyřešit, protože prostě to není možný, tohle není možný. O to hajit krásně na 30 FPS, tak ani to nemá správně cek, no respektive spíš klesnout, ale teď mám nějaký sekání dost. Ono je pravda, že ten počítač teďka je nastartovaný asi tak už zhruba 2 hodiny, jo, takže jak je možný, že ten výkon už se hodně sklesl, jo. Protože, já nevím, ale mě to poslední dobou zjistil, že to takhle tím je, protože mi se to strašně začne sekat, když už nahrávám pozdě, jakoby. Když začnu nahrávat hnedka, tak to je prostě plynule. No, co k tomu víc dodat. Možná to hovadila, možná ne, ale mi to takhle přijde, že to je tak. Teď to teda uložit. Uložíme to. A teď to sekání pak musím vyřešit, já nevím teda sice jak, ale nějak to vyřeší. Každopádně jsem velice rád, že jsem to zvládnul i tady s tím sekáním, no. Nevím, co to po mně zase chce, já musím fakt to místo ještě nějak vyřešit, protože jsem se teďka nedávno kupoval Alana Wake a no taky nic se tam zabralo, takže... No, uvidíme. Tak, teď to takhle rozbijeme pořádně všechno. Ne, zaparkujeme stylově a jdeme nechat to uložit. A sekání musím prostě nějak zamezit, prostě to není možné.
Jež, no, tak tohle už se to se fakt omlouvám, to se omlouvám, to už fakt musím vyřešit. Tak přestřelka uložit, ano, přeložíme, uložíme, doložíme, tak. No, a můžeme jít s panem Cortézem. No, nevím, kdo to teda je, myslím, že kapitán Cortés, no, prostě do C-čka pojedeme. Na tu jeho jachtu, kapitán prostě, že? No, plukovník spíš. Myslím, že to byl teda Cortés, nejsem si tím přesně úplně jist, já jsem myslel, že to je vždycky Diaz, ale nedávalo by to smysl, protože Diaz vlastně bude v Dčku, že jo, myslím si teda čistě logicky. Takže to měl být pan Cortés, plukovník Cortés. Teď nevím, proč to beru tu Dima, já jsem tu Dima chtěl i nechtěl vzít, no, ale to už jedno. Já jsem to chtěl vzít až tady tu Dima, no, to je jedno, prostě nebudu tady řešit, teď víte, že tady trošku neuvidíme, takže nevidíte, dobrý. Sorry chlapci, sorry, já jsem teďka projížděl křovým, takže jsem nic neviděl. Ale to je jedno. Tak, minik vidíte, že už se to dá zatím neseká, to musím teďka zabouchat, jen co tam zajdu. Takže zaboucháme, jo, zatím se to neseká, doufám, že už se to sekat ani nebude. Teda aspoň pro dnešní video. Tomáš, I appreciate your coming. Já se teďka napiju, zatím si můžete užít jakousi ukázky, no. Diaz has asked me to oversee a minor business transaction. Let's hope it goes better than last time. Which is why I thought of you, my friend. I dropped some protection at the multi-story car park. Pick it up, then go and watch over Diaz's man at the drop-off. Gracias, amigo. Diaz. Teďka bych zase musel dělat nějakou možná něco jako ochranku nebo něco takového, která... Let's see what that creep has to do with things. Jo. Jo, pokolní fotovní centrum je bezpečení. Jo. Falebnou sílu. Dobře, no. Takže... jdeme do obchodního centra, no. Vypadej, plukovník tam zabezpečil... Ježiš, nějakou falebnou sílu nebo co si. Prostě tam pojedeme a uvidíme. Já si teďka přesně úplně nevybavuji, o co se tady jedná, protože... to je ta mise... mi nějak neutkla v paměti. Každopádně, tak já to mám asi tudy. Ježiš, zase vidíte. Ten si tady zase jezdí prostě po chodníku. No dobrý jo. Tak já to taky samozřejmě dělám, ale... fakt jako u nich mi to přijde celkem... směšný. Dobře. Takže takhle. A to asi tady nebude tady zrovna. Promiňte chlapci, promiňte. No počkej, kde to bude? Kde tady ten vjezd do toho? By mě zajímalo. Tady ne. Teď si za to ale omlouvám, jo, ale to bude, jo, to bude tady jasný. Tak jako ten podjezd. No a to je blbost, že když se zase musím na to stejné místo. Tak moment, já se zase trošku fakt omlouvám, jo, já si teďka si přesně úplně nevybavuji. Oč tady jde, moment, co to tam bylo? Jo, jasný, už vím. No nic, už jsem, tam vypadalo právě, že to byla nějaká strážka, chtěl jsem se to podívat, ale už nebyla. Dobrý, chápu, jasný, už jsme tady, no. Přece nám to pomohlo, že jsme se tam měli tím podchodem, aspoň to na to narazili. Je to těch garáží, jasně, takže ne do obchodního centra, ale... musíme prostě, jo, už vím, oč jde. Teď mám tady to AKčko, no, teď přijde Lance, ano, ale já si pan Will Smith. Někteří ho můžou znát třeba z filmu Mizerové. Nebo já robot, já legenda. No, to je jedno. Prostě takhle, no. Tak a teď musíte tady s tím AKčkem prostě střílet. Jako samozřejmě nemusím jenom s AKčkem, ale... no, tak to už to zahrnocuji. To místo přidání hlíny, aha. Tak moment. Omlouvám se, že tady teďku panikařím, jo. Já mám teďka v hlavě furt GTA Vice City právě z toho. Z PSPčka, protože teďka to celkem dost hraju na PSPčku, takže proto si to trochu víc pletu. Takže teď momentálně musíme jít na nějakou předávku, pravděpodobně nějakých... samozřejmě peněz a drog, asi nic takového. Ne, já už vím, dámy a pánové, už jsem si vzpomněl, teďka musím vlastně do této uličky, no. Jasný, a my tam budeme čekat na těch stožárech, jako by nahoře, pak ty bude zadat motorky, tak to musím prostě střílet, no, jasný, už vím.